Film začíná siluetou muže dážícího se kravaty, na které visí jiný muž z okraje budovy. Muž dážící kravatu je Hiroto, který přikazuje druhému muži, aby si vyslechli jeho příběh. Film se pak vrací do roku 1988. Hiroto je korejský podnikatel s manželkou a dcerou. Na 4. narozeniny své dcery ho zatkne policie za opilost a výtržnictví. Na policejní stanici obtěžuje několik dalších lidí a ukazuje jim andělská křídla, která koupil pro svou dceru. Nakonec ho musí z vazby dostat jeho starý přítel. Zatímco přítel telefonuje z budky s Hirotovo dcerou a jeho manželkou, Hiroto z ničeho nic zmizí, je unesen neznámými lidmi. Hiroto se poté probudí v soukromém vězení připomínajícím ošuntělý hotelový pokoj. Je tam dážen 2 měsíce bez jakéhokoliv sdělení. Kdo ho tam dáží nebo proč? Jídlo dostává malým otvorem ve spodní části dveří a je uspáván plynem. A to kdykoliv se pokusí o sebevraždu nebo když jeho věznitelé potřebují vstoupit do pokoje. Jeho jediný kontakt s vnějším světem je prostřednictvím televize, ze které se jednoho dne dozví, že jeho manželka byla zavražděna, jeho dcera byla poslána k pěstounům a že on sám je hlavním podezřelým. Jeho věznitelé mu odebrali krev a další věci a pravděpodobně zanechali na místě činu dostatek důkazů. To spolu s jeho pokračujícím vězněním způsobí, že Hiroto sklouzne do stavu blízkého šílenství a násilných halucinací. Ve snaze získat kontrolu nad svým zdravým rozumem a zjistit, kdo je jeho věznitel, Hiroto vyplní několik zápisníků vězeňským deníkem, v němž uvádí všechny, kterým mohl v minulosti ublížit, ale není schopen přijít na to, kdo by ho nenáviděl natolik, aby ho takto uvěznil. Od 5. roku si začne tetovat čárky na paži za každý rok, který je vězněn, a nutí se trénovat stínovým boxem, údery do zdí svého vězení, dokud se mu na kloubech nevytvoří silné mozole. Když se ukáže, že jedna z jeho dodávek smažených knedlíčků obsahuje navíc kovovou hůlku, schová ji a použije ji k pomalému vykopání díry do jedné ze zdí. Během následujících 10 let cvičí, sleduje aktuální události v televizi a uvolní dostatek cihel, aby zahlédl vnější svět. Vypočítá, že bude potřebovat ještě měsíc, aby díru zvětšil natolik, aby mohl uniknout. Tu noc je znovu uspán plynem a žena ho zhypnotizuje. Probudí se v neznámém prostředí. Stejně náhle, jako byl zajat, je Hiroto propuštěn na střechu budovy, která byla postavena nad místem, kde zmizel. Získal nový oblek a své vězeňské deníky. Když si zvyká na jasné odpolední světlo, uvidí jiného muže sedícího na okraji budovy s malým psem. První lidská bytost, se kterou se za 15 let setkal, Hiroto je zaskočen a není schopen s ním vést normální rozhovor. Dozvíme se, že muž je sebevražedný a říká Hirotovi: i když nejsem o nic lepší než zvíře, nemám právo žít. Poté se pokusí skočit z okraje, ale Hiroto ho chytí za kravatu a zachrání ho před smrtí. Hiroto mu řekne, aby odložil svou smrt, protože mu chce vyprávět svůj příběh, na což on odpoví: cože? Scéna končí v místě, kde film začal. Poté, co Hiroto vypráví svůj příběh, odchází z budovy a ignoruje zoufalou prosbu muže, aby si vyslechl i jeho příběh. Když odchází z hlavního vchodu, sebevražedný muž dopadne na auto za Hirotem, čímž zabije sebe i svého mazlíčka. Hiroto se zastaví a poté se široce usměje. Směj se a svět se bude smát s tebou. Plač a budeš plakat sám. Hiroto bloudí ulicemi města a neví, co si má počít se svou nově nabitou svobodou, protože ho jeho nepřátelé obvinili z vraždy jeho manželky. Když ho napadne gang násilníků, zjistí, že jeho 10 z 15 let osamělého tréninku se vyplatilo. Odrazí je pouze svými pěstmi. Poté Hiroto stojí na ulici a dívá se na ryby plavající v akváriu, když k němu přijde bezdomovec a dá mu peněženku plnou peněz a mobilní telefon. Poté se setká s Mido, dívkou, která pracuje v sushi baru. Pozná ji z kuchařské show, kterou často sledoval ve vězení, a ona říká, že jí také připadá povědomí. Neznámý muž kontaktuje Hirota prostřednictvím jeho mobilního telefonu a tvrdí, že je tím, kdo ho uvěznil. Zmíní se, že to byl experiment, a provokuje Hirota, aby ho přišel najít a dozvěděl se důvod svého uvěznění. Dává mu záhadnou nápovědu. Zóníčko písku a kámen se ve vodě potopí stejnou rychlostí. Hiroto požádá Mido o něco živého k jídlu a spolkne celou živou chobotnici, k velkému Midojinu šoku.
Hiroto se náhle zhroutí s vysokou horečkou. Mido se nad ním slituje a vezme ho k sobě. V jejím bytě Hiroto zažije chvilku slabosti a pokusí se Mido souálně napadnout. Ona se ubrání, ale chápe, že to udělal z zoufalství. Řekne mu, že se s ním brzy bude milovat a dá mu najevo, až bude připravena. Během několika následujících dnů Mido provede několik dotazů a zjistí, že Hirotova dcera byla adoptována párem ve Švédsku. Hiroto se rozhodne ji zatím nekontaktovat na základě chuti knedlíčků, které jedl 15 let ve vězení, a poté, co jednou zahlédl název Modrý drak na útržku účtenky, Hiroto navštíví různé čínské restaurace s názvem Modrý drak, aby zjistil, která z nich to byla. Hiroto zjistil, že si už nějakou dobu dnů Mido povídá na počítači s osobou, která se následně ukáže jako Hirotův věznitel. Hiroto má pocit, že Mido nemůže věřit a odejde. Když konečně najde tu správnou, zvanou Magický modrý drak, sleduje poslíčka při jedné z jeho dodávek a najde vězení. Tam najde a sváže správce vězení, pana Parka, a mučí ho vytrháváním zubů kladivem s drápem. 15, jeden za každý rok, který byl vězněn. Pan Park ho navede na nahrávky, z nichž jedna nese jeho jméno. Z nahrávky se Hiroto dozví, že toto zařízení je soukromé vězení pro lidi, kteří chtějí někoho zavřít. Jediný důvod, který věznitel uvedl, že Hiroto moc mluví. Při odchodu se na Hirota vžhnou vězeňští strážci, ale on je všechny porazí pouze svým kladivem a holýma rukama, i když je nožem bodnut do zad. Vážně zraněného Hirota naloží do taxíku kolem jdoucí muž. Muž pošle taxík na přesnou adresu Mido, čímž prozradí, že je Hirotův věznitel, ale Hiroto v oslabeném stavu nemůže nic dělat. Hiroto se po návratu domů uzdravuje díky péči Mido. Hiroto jde za svým starým přítelem Joohwanem do jeho internetové kavárny a přehraje mu nahrávku. Joohwan nepozná hlas, ale podaří se mu identifikovat Midojina online chatovacího přítele, osobu, která si říká Evergreen. Zahájí chat a Evergreen blahopřeje Hirotovi, protože obvinění z vraždy jeho manželky bylo zrušeno, a dál ho provokuje. Hiroto se vrací domů a pokouší se násilím získat další informace od Mido, protože si stále myslí, že pracuje s Evergreenem. Náhle Joohwan volá a říká, že vypátral uživatelské IT Evergreena a zjistil údaje o majiteli. Majitel se jmenuje Sudaeoch a je tam i adresa. Hiroto si uvědomí, že jde o byt v budově naproti bytu Mido. Spěchá tam, prozkoumá byt a nakonec se setká se svým věznitelem, mužem jménem Woo-in, a jeho bodyguardem, panem Hanem, v jedné z místností. Hiroto se pokusí zaútočit, ale Han ho zneškodní. Woo-in říká Hirotovi, že ho nemůže zabít, protože pokud to udělá, nikdy se nedozví, proč byl uvězněn, a pokud se pokusí použít mučení, Woo-in na dálku deaktivuje kardiostimulátor, který si nechal chirurgicky vložit do hrudníku. Woo-in však Hirotovi nabízí hru. Musí zjistit, proč se mu to všechno stalo během následujících 5 dnů. Pokud se mu to nepodaří, Mido zemře. Pokud uspěje, Woo-in slíbí, že se zabije. Při odchodu Woo-in mimochodem poznamená, že nechal otevřené vchodové dveře. Hiroto spěchá domů a zjistí, že pan Park a jeho gang násilníků zajali a sexuálně zneužili Mido. Hiroto je zbyt a pan Park se chystá použít na Hirota stejný trik s vytrháváním zubů, když se ve dveřích objeví pan Han a nabídne panu Parkovi kufr plný peněz, pokud odejde. Park ho vezme a odchází. Hiroto a Mido opouštějí byt. Na cestě se zblíží a Mido dá najevo, že je připravena se milovat. Po milování jsou uspáni plynem a Woo-in jim nechá v pokoji balíček. Obsahuje useknutou ruku pana Parka. Hiroto si uvědomí, že Woo-in slyší každé jeho slovo, takže ho musel odposlouchávat. Jdou do obchodu a nechají si odstranit drát z jeho boty. Následující den s pomocí Mido Hiroto zjistí, že Evergreen odkazuje na jeho starou střední školu, kde zjistí, že Woo-in byl kdysi jeho spolužákem. Zavolá svému příteli Joohwanovi, který toto zjištění potvrdí a zmíní, že Woo-inova sestra, která chodila do stejné školy ve stejnou dobu a měla promiskuitní pověst, později spáchala sebevraždu. Protože už ale nemůže Hirota odposlouchávat,
Vooin šel do internetové kavárny Joohvana a rozuřený komentáři o své sestře Joohvana uběh smeti, zatímco Hiroto to poslouchá po telefonu. Hiroto, který silně tuší, že důvod jeho uvěznění má něco společného se smetí sestry, vypátrá pana Parka. Protože přišel o ruku kvůli Vooinovi, nyní spolupracuje a souhlasí, že Mido zadrží v Hirotovo starém vězení, aby ji ochránil před Vooinem. Také potvrdí, že Hiroto byl během věznění několikrát zdrogován a zhypnotizován. Hiroto najde další spolužačku a probere s ní Vooina a jeho sestru. Zdá se, že se šířily zvěsti o sestřině sexuálním životě a o tom, že by mohla být těhotná. Zvěsti šířil Joohvan, ale zdá se, že zdrojem byl sám Hiroto. Pak si náhle vzpomene. Jednoho dne ve škole nechtěně uviděl Vooina a jeho sestru Esoach při sexuálním styku. Aniž by v té době věděl, že jsou příbuzní a že scéna, kterou vidí, je případ incestu, Hiroto mimochodem zmínil, co viděl jednomu ze svých přátel těsně před přestupem na školu v Soulu. Nakonec zvězky začaly žít vlastním životem a Esoach se véhla z přehrady a zabila se. Hiroto si konečně uvědomí řešení první nápovědy. Zóníčko písku a kámen se ve vodě potopí stejnou rychlostí. Znamená, že náhodná poznámka a přímé obvinění mohou mít pro člověka stejně zničující následky, takže Vooin považuje Hirota za zodpovědného za smrt své sestry. Hiroto konečně zjistí, kde Vooin bydlí, a konfrontuje ho se všemi těmito informacemi. Obviní Vooina z toho, že vytvořil pátrání po vzpomínce, která byla vymazána hypnózou. Vooin však tvrdí, že s Hirotovo pamětí nemanipuloval, Hiroto na ní prostě sám zapomněl, protože si myslel, že je bezvýznamná. Jeho malé uklouznutí jazyka však narostlo do té míry, že se šířily zvěstky, že Esoach otěhotněla. Nikdy nebylo jasné, zda se tak skutečně stalo, ale protože tomu věřila a bála se veřejného ponížení, zabila se. Hiroto však naznačuje, že Vooin zabil svou vlastní sestru, protože se bál, že splodí její dítě, a pokusil se svalit vinu na Hirota, aby se vyrovnal s vinou. Vooin skutečně vlastní fotografii Esoach na přehradě, datovanou dnem její smrti. Udělal tu fotku, takže byl přítomen její sebevraždě. Vooin pak tato obvinění odbývá ještě zničujícím odhalením. Dává Hirotovi fotoalbum. Jehož první fotografie je rodinný portrét jeho samotného, jeho manželky a jeho dcery. Zbývající fotografie v albu ukazují jeho dceru, jak stárne, dokud Hiroto s hrůzou nezjistí, že jeho dcera není nikdo jiný než Mido. Ve stejnou dobu Mido najde v tašce andělská křídla, která DSU koupil k jejím 4. narozeninám. Pečlivou manipulací s životy obou z nich, tajným staráním se o Mido od jejich 3 let, Hirota od jeho uvěznění a Mido od zmizení jejího otce a nezávislou hypnózou každého z nich, Vooin dokázal způsobit, že se Hiroto a Mido dopustili inestu. Hiroto se rozuří a bojuje s panem Hanem. Navzdory smrtelnému zranění ho pan Han dáží v šachu, dokud ho Vooin nezastřelí a nezabije. Hiroto se pak dozví, že pan Park stále pracuje pro Vooina, který mu výměnou za useknutí ruky udělil vlastnictví vězení. Pan Park je s Mido a na Vooinův příkaz jí má dát podobné album. Hiroto je zděšen a prosí Vooina, aby to nedopustil. Poté padne na kolena a začne štěkat jako pes. Nakonec zajde tak daleko, že si uřízne vlastní jazyk, aby už nikdy moc nemluvil. Během této scény si Vooin dáží kapesník u úst a vypadá, jako by plakal, ale pak se jasně ukáže, že se samolibě směje a snaží se to skrýt, aby se mohl dál dívat, jak se Hiroto mučí. S jeho touhou po pomstě, která byla jeho jediným důvodem k životu, konečně vyčerpanou, Vooin ušetří Mido od poznání a připraví se zabít sebe i Hirota stejnou kulkou. Rozmyslí si to a dá Hirotovi dálkové ovládání svého kardiostimulátoru. Hiroto ho okamžitě popadne a použije, jen aby zjistil, že Vooina nezabije, ale aktivuje magnetofon. Vooin opustí penthouse výtahem a nechá Hirota samotného, aby ho trápila nahrávka jeho inestního milování s vlastní dcerou. Tahu si Vooin uvědomí, že ani po pomstě na Hirotovi jeho bolest nezmizí. Kamera se zaměří na jeho otevřenou ruku, která se pomalu zavře, jako by svírala zbraň, natáhne imaginární kohoutek a vystřelí si skutečnou zbraň do hlavy ve výtahu. V epilogu zasazeném do zimní krajiny jde Hiroto k hypnotizérce, té samé, kterou Vooin najal, aby zhypnotizovala Hirota i Mido,
a požádá ji o pomoc, aby zapomněl tajemství. Píše jí dopis, protože už nemůže mluvit. Hypnotizérka řekla, že mu původně nechtěla pomoci, ale dojala jeho poslední věta. I když nejsem nic víc než zvíře, nemám i já právo žít. Je to stejná věta, kterou Hiroto slyšel od sebevražedného muže, který se objevil na začátku filmu. Hypnotizérka řekne Hirotovi, aby si představil, že je zpátky v Vooinově penthousu. Pomocí hypnózy rozdělí Hirota na dvě osobnosti. Zvíře, které si pamatuje tajemství, a nevědomého Hirota, který neví. Když hypnotizérka požádá Hirota, aby se rozdělil na dvě osoby, v okně se objeví jeho odraz. Hypnotizérka mu řekne, že monstrum odejde a za každý krok, který udělá, zestárne o rok a zemře, až mu bude 70. Hirotovi je popřáno hodně štěstí, obrazovka zčerná. Hiroto se probudí. Hypnotizérka už odešla, on leží na studené zemi s pocitem deliria. Potácí se a nakonec se s jistým váháním setká s Mido, obejmou se. Mírná Mido řekne Hirotovi, že ho miluje, a na jeho tváři se objeví velký úsměv, který se pomalu rozpadá v mučenou grimasu.